děje, co čeká lidi. Čau, co vás je tady tolik ve frontě? Stůj! To ještě na dlouho, viď? Podrž nás. Drž špáku. Tak. Drž špáku. Týmon páku. Nedávej tam ruku. Nedávej tam ruku, Marku. Na to vůbec nedávej ruce. Pálí se jim. Der Fernseher hat eine Schaumel in der Badewanne gehabt und die war untergegangen. Řekni mě, kdyby jsem, já pojedu rychle, tak mě řekni kdy. Tak my taky pojedeme. Ať to stojí, ty nech tam slečně. Slečna jde pomalu, taky nech hodně velký náskok. My pak můžeme jít za tebou, protože ty nám ujedeš. Možná budu někdy zastavovat. No hele Martine, zase neblázni, jo, když tady poprvé, jo. Až pojedeš druhou trasu, byš viděli třeba co, ale... Mama, das wurde wirklich stimmt. Das haben wir eingefahren. Nee, ich kann eben so nicht. Ja, ich würde auch gerne mal alleine fahren. Už zase pojedeme. Ještě ne. Řekni mě, jo? Já. Na tobě je vosa. Mit sie setzt man gleich an. Takový. Hier dürfen wir nicht nach. Hier muss sie werden davor. Und du nimmst die Hände schnell weg. Jeď. Hier mit. My taky jdem. Ne. Čau! Ahoj. My taky jdem. Budeme muset dále brzdit trošku. Brácha ten nám ujel. Nevadí. Nepřeklopíme se tamhle? Ne, Ne? ne, Podívej, tadyhle ty prudky, nepřeklopíme se? ne. Kopeň se ne. Vidíš? Ježiši. To si taky nepřekopíme. Neboj se. Já se nebojím, já mám jenom strach. Ne, neboj se. Nej. Tady ta houpačka, ne? Hop, hop. Jej. A zase tunel. Dobrý to je. Jo! Ježiš, to jsme trošku přehnali. Podívej, dejte ruce dovnitř. Hop. Jdem bráchu. Podívej, ho chytnem. A ne, že ne. Podívej, ho máme. Máme ho. A pojedeme ještě jednu jízdu, co? Co jo? S Tomkou pojedeš. Jo. Počkej ještě. No, asi s tebou. Jednou. Mamko. Jedeme ještě jednou, tačku.